Ano? Jo, Simone, jo. Už jdu. Jo. Všechno nahraju, pak se potkám se štábem a zavolám ti. Dobře. Tak se měj, ahoj. Přísahám, ta situace není tak špatná, jak se zdá. Není tak špatná? Ale tohle je ta úplně nejhorší doba, kterou jsi na to mohl vybrat. Když ani jeden z nás nemá práci, tak nemáme ani tady na tenhle výlet. Nechtěl jsem narušovat naše plány. Naše plány nenaruší to, že nepojedeme na blbou dovolenou, ale to, že ty dostaneš vyhazov. No měl jsi mě to říct už aspoň před týdnem. Já jsem si myslel, že když tě vezmu na nějaký pěkný místo, tak to bude lepší, přijmeš to líp, nebo... Ale tohle já vůbec neřeším, kolik ta dovolená stála, nebo jak to tady vypadá. Rozumíš? Mně to fuk. To není pravda. Kdyby to byla pravda, tak se takhle netváříš. Hele, tady nejde o peníze, jde o to, že ke mně nejseš upřímnej. Rozumíš, musíš mě víc důvěřovat, když ztratíš práci, musíš mi to říct. Já ti důvěřuju. Kdyby to nebyla pravda, tak se takhle netváříš. Mně vůbec nejde o nějaký tvoje blbý prachy. Nejde mě o to, že jsi ke mně nebyl upřímnej. Že jsi ztratil práci a neřekl mi to. Co tam sakra děláte? Sledujete nebo co? Se ženou tady řešíme soukromý věci. Můžete nám říct, co jste tam dělala?
Já se omlouvám. Já už jdu pryč. No evidentně vás baví nahrávat naše problémy. No tak je to mikrofon, ne? Je to audiorekorder pro nahrávání v terénu. V terénu, tady, to je terén. Jo. A v tom terénu jste si jenom tak našla náhodou nás? Jo, je to fakt náhoda. Myslíte si, že jsem sem přišla hledat vás? To je dost chabá výmluva, ještě nějakou máte? Ježíši, já tady nahrávám zvuk pro film. No, slyšela jsem něco zajímavého, tak jsem zatím šla. Jo, takže my vám připadáme zajímavý. Super. A co jste dělala za tím stromem? Říkala jsem, že jsem slyšela něco zajímavého a tak jsem chtěla vědět, co se děje. Ale víte co? No tak si to pustíme, ne? Ale bez komentáře. Ahoj. Jo, myslím, že mám materiálu dost. No dokonce i ptáky. Jo, budu co nejdřív doma. Tak čau. Pa.